Ahoj, vítejte u dnešního dílu seriálu Pojď si rady a triky. Je to už třetí díl naší první série a tak si ukážeme takový trošičku zábavnější vir. Tento vir spočívá v tom, že se vám sama začne otvírat a zavírat CD nebo DVD mechanika. Takže si otevřeme poznámkový blok a já, protože už to je těžší, tak jsem si to tady trošičku předpřipravil, ale vy to můžete najít na stránkách našeho studia nebo na stránkách, které vám na konci ukážu. Tak, tohle je ono. Tak, nejdřív si sem, protože takhle to uvidíte na našich stránkách. Sem si napíšete nějakou větu, třeba ha. Tak já vím, co to dělá, se vám tam zobrazí, vy můžete dát ní OK a pak se vám to samo začne spouštět. Takže tohle takhle to nechte, akorát teďka tady. Tak tady to je počet, kolikrát se vám to zobrazí. Teda vysune mechanika. Takže kolikrát vám to zobrazí, tolikrát se vysune mechanika. Takže tohle. A teď já si to takhle to. A třeba několikrát takhle. Teďka dáte Enter a napíšete Next a zase Enter a End mezera if. Ale teďka pozor, zase si to uložíme, ale tentokrát ne jako bat, jako v předchozích dílech, ale třeba legrace.vbs. To je rozdíl naproti minulým dvou dílům. Takže teď si to uložíme. Tak. Tady to máme. A tohle je ten vir. Já bych to sice teď mohl spustit, ale vy byste to stejně neuviděli, tak si to můžete vyzkoušet doma. Pokud si to dáte třeba 10krát, tak vás můžu ujistit, že to opravdu docela otravuje. Tak, snad se vám dnešní díl líbil. A teď tady vidíte před mojí plochou dvě stránky. Ta první nahoře je od našeho studia a ta dole je od druhých stránek, kde vidíte taky viry. No, tak. Snad se vám tady dnešní díl líbil a čau příště.